Dobrý den, milí diváci. Druhé vydání týdeníku Jalovec v letošním roce přináší na své titulní stránce informaci o tragédii v Rožnově. Matka a její dva nezletilí synové se zde otrávili plynem z karmy. Do hru má další tragická událost, při níž vyhasl život ženy z Velkých Karlovic. Starostové a hasiči některých obcí Horního Vsacka ostře kritizují záchranný systém, jehož nedokonalost mohla stát za smrtí ženy. Dočtete se také, jak se má vyvíjet situace poté, co Andrej Babiš rozněval nejen místní ekology prohlášením, že ne Deza, ale automobilky nejvíce znečišťují ovzduší v regionu. Že policie varování neukázněných fanoušků myslí vážně, se přesvědčili hned dva příznivci Prostějova, kteří na zimní stadion na Lapači pronesli a zde zapálili pyrotechniku. Mnohem příjemnější je informace ze sportu. Tomáš Paprska z Jablunky vyhrál český pohár cyklokrosu. Ani tentokrát nechybí spousta čtení z kultury, zábavy a kvízy. Hezký týden s týdeníkem Jalovec vám za celou jeho redakci přeje Eliška Keslár. Na některé radostné události si musíte počkat aj 9 měsíců. Na nový Jalovec na nejvýš do příštího úterka. Jalovec vychází každé úterý.